No, ale tohle jste točila vy. A pak tady mám ještě jedno unikátnější video. To mě musíte vysvětlit. To víte, o co jde, ne? No, to byl covid, no. Co? Jsem se nudila, to byl covid, takže... No dobře, karantény, ale... a tak jsem si... No tak to jsme všichni měli covid, karantény... No, takže karantény. Jsme všichni dělali stojky a takovýhle blbiny. To jsme právě všichni nedělali. Ne? Jsem vám chtěl říct, sester, já třeba neudělal stojku, jak je rok dlouhý teďko. A v covidu bych ji nedělal, ale vy se oblíkáte, já to budu přeskakovat, protože ono je to dlouhý. Ne, no, mě to hrozně trvá, se omlouvám. Ale vy se tady prostě takhle oblíkáte při stojce. No. To vůbec nechápu, protože já mám problém se oblíct normálně. Jako když stojím na nohou. Ne, moc sexy to teda není, ale... No ale jako už ten nápad, že se budu oblíkat ve stojce, mě fascinuje, no. Tam to vidíte. A to vás napadlo samo z ničeho nic? Ne, to byla nějaká taková challenge a Janek jí dělal, že se jako oblíkal tričko. To možná najdete i někde video Janka, jak se oblíkal tričko. A právě mě tam dal jako do toho popisku, jako že mě vyzývá. A tak jsem... No to můžu zkusit v leže. No. V leže, že bych se jako vzal... Triko, nebo, ale jako, proč bych dělal stojku, ještě se při tom oblíkal, a to je... No, to nemá žádný jako důvod racionální. A překrví se mi hlava, že jo? Jen tak prostě. No, ale překrví se mi hlava. No, no trochu se mi překrvala, máte pravdu. No. Trochu. No, ale v mém případě by to mohlo být osudový, že jo? Mohl ztratit řeč potom třeba. No, ale to mě napadá, když takhle jsme viděli to video, jak jedete, jo? Mm-hmm. Co jste tam hledala? Já jenom koukám, jako, že to je hezký, ne? Tam jsou ty neonový takhle. No, to je hezký. Já hrozně ráda ty neonový ty nápisy, hrozně. Jo, ne, ale mi napadlo, když takhle jedete, jak jsme tady viděli to video, tak třeba, když je ten závod, tak on má několik kol, že jo, tak stane se, že myslíte něco jiného? Mm, stane. Že jo, já jsem si říkal, já bych si třeba najednou na něco myslel. A na co? To nevím. A chtěl jsem se zeptat, co se tak stane vám, že tak jedete a najednou vás napadne něco? Já nevím, občas si zpívám, že si jako zaspívám něco. Při tom sjezdu? No a tam je dost silný vzduch proti, ne? Do lesíčka, ne, čekáme. Je to těžký, ne? To já si jako třeba zpívám. Broukáte jako. Jenom se tak jako pobrouknu, no. Pobrouknete. Jenom třeba v nějaký pasáži, kdy vím, že je takový glide, jako že mám delší, to je, znamená, že jdu jako dlouho ve sjezdňáku, si jako dám... Že je taková sebe, přestávka trošku, jakoby. A jedu. No, no ne, ale nenapadne vás třeba nějaká racionální věc, zítra budu muset, to ne. No, to ne. Ne. Na to není jako možná. To ne. Tak to je první průser, že jo. No, teď je druhý, že se tam postavíme, já si řeknu, ale třeba, že jo, šance je vždycky. Start, no já koukám na záda celou dobu. To vypadá, jak kdyby vám to řekli dopředu. Nebo vlastně během toho pohybu se to projeví. No ale tak to máte ještě nějakou výhodu jinou, než jenom jak jedete, ne? Jako váhu, nebo míru, nebo něco? Nevím. Já tohle nějak musím říct, já moc jako s nima soucit nemám v tomhle směru. Ne. S těma soupeřkama, jak ne. No tak, já znám tu pozici toho posledního výborně. A rád bych trochu soucitu někdy, jo. Ale tyhle ty nadutý s medailema tam pobíhají. Ale to já zase včíli potřesu rukou a tak prostě jako... No potřeba, tak děkuju, no. Ty se jmenuješ jak, ty chudáku? A tam noviny a všechno a medaile a ahoj. Ještě si dám sám lyže nebo prkno. No a máte to teď nějak rozlišený, když vlastně jezdíte na prknej na lyžích, něco, co trošku vás baví víc? Ne, mě to furt baví střídat. Jo. Mě se na to furt všichni ptají. No já vím, no tak ono to člověka napadne, tak ono takových lyžařek moc není na světě. No. Já bych řekla, že žádná zatím teda. No. Žádný takový další magor není. No ne magor nití, ale když vám to tak jde, tak byste byla magor, kdybyste to nedělala. No oni se jako zabývají tímhle nejradši, ale ostatní věci pak už moc neinvestigujou.
No právě. No a druhá věc je, no tak, že to byla moje, myslím, no to nevadí. No já vítěz bere všechno, ale... Ne, ale tak někdy to můžeme, tak já si to představuju, kdybych závodil, že jo, a třeba ráno těsně před závodem bych se třeba pohádal s Ivankou, což by se mohlo stát. Ne, že by se to dělalo, mohlo by se to stát. No tak je možný, že by mě to trošku vzalo, tu koncentraci. Ne, je to vyloženě vyhovuje. Já když jsem měla největší krize jako s kamarádama svýma, jo, tak to vždycky jsem měla nejlíp. Opravdu? Mm. No tak by bylo potřeba mít nějakého krizového manažera, který by vám vytvářel krize, i když jako vy byste moc lepší výsledky mít nemohla. Jako, hleda, že byste vyhrávala všechno pořád, no to už by lidi přestalo bavit úplně. Že? Mě by to bavilo. Vás jo, to věřím. To věřím, že vás by to bavilo, ale... No a co v létě, tak vodní lyže, to vás zatím nezajímá, že byste se to vyzkoušela něco takového ještě? Sníh. A tak jako bavilo, no, já nemám ten čas na to, už je no to hrozně moc. No to chápu, A mě by třeba i bavil ten windsurfing, že tahat se s těma věcma všema. No já to proto prostě taky nedělám. Plachta, plachta, prkna prostě, a to v zimě, v létě, už v zimě se taháme s takovýma věcma. Máme dvě dodávky, tři auta, furt to někam převážíme. No, takhle to vozí spousta lidí, pak prohrajou, jedou domů zase, hele. Takže to je ještě horší a my jsme takhle jezdili jenom na dovolenou, tak jak to popisujete, a ještě jsme si to platili teda. No a jeli jsme také na dovolenou, kde jsme byli jako katastrofálním stavu, protože my jsme tam přijeli s lyžema o 20 let staršíma, než měli ty ostatní. Vypadalo to, že muzeum dělá nějakou propagační. No, ale... Já vám seženu nějaký lyže. Ne, já nechci, já už teď lyže nescháním. Já už ne... Já tak zkusil paddleboard, taky je to hnusný, taky jsem to táhnul, no, dlouhej byl. A co s tou rovnováhou pak? Šlo vám to? No, já jsem se dostal, pokoušel na něj dostat. Mm-hmm. To trvalo dost dlouho. Já koupil nějakýho vzpupnýho hajzla takovýho. A... Když jsem se na něj postavil, tak jsem dostal nějakou indispozici chvilkovou, že se mi tak jako třásly nohy. A Ivanka byla tak šťastná a tak se smála na celý rybník. Že jste to potom opakoval jenom, aby se jí viděl. Ne, já jsem jí to prodloužil, co to šlo. No a teď chodím s achilovkou už rok na rehabilitaci. Ale jí rozesmává, i když kulhám, takže to nevadí. Každý úraz dobrý. No. No tak to byste taky měl docela štěstí, že jo, pokud jde o úrazy. Docela jo, v té Kranz montaně, tam jsem se tak jako blbě rozplácla trochu do těch sítí, ale jinak, jinak musím zaklepat, že to no. Je docela dobrý. No oni se jako zabývají tímhle nejradši, ale ostatní věci pak už moc neinvestigujou. No právě. No a druhá věc je, no tak, že to byla moje, myslím, no to nevadí. No já vítěz bere všechno, ale... Ne, ale tak někdy to můžeme, tak já si to představuju, kdybych závodil, že jo, a třeba ráno těsně před závodem bych se třeba pohádal s Ivankou, což by se mohlo stát. Ne, že by se to dělalo, mohlo by se to stát. No tak je možný, že by mě to trošku vzalo, tu koncentraci. Ne, je to vyloženě vyhovuje. Já když jsem měla největší krize jako s kamarádama svýma, jo, tak to vždycky jsem měla nejlíp. Opravdu? Mm. No tak by bylo potřeba mít nějakého krizového manažera, který by vám vytvářel krize, i když jako vy byste moc lepší výsledky mít nemohla. Ne. Jako, hleda, že byste vyhrávala všechno pořád, no to už by lidi přestalo bavit úplně. Že? Mě by to bavilo. Vás jo, to věřím. To věřím, že vás by to bavilo, ale... No a co v létě, tak vodní lyže, to vás zatím nezajímá, že byste se to vyzkoušela něco takového ještě? Sníh. A tak jako bavilo, no, já nemám ten čas na to, už je no to hrozně moc. No to chápu, je to moc. A mě by třeba i bavil ten windsurfing, že tahat se s těma věcma všema. No já to proto prostě taky nedělám. Plachta,
plachta, prkna prostě. A to v zimě, už v zimě se taháme s takovýma věcma. Máme dvě dodávky, tři auta. Furt to někam převážíme. No, takhle to vozí spousta lidí, pak prohrajou a jedou domů zase, hele. Takže to je ještě horší a my jsme takhle jezdili jenom na dovolenou, tak jak to popisujete, a ještě jsme si to platili teda. No a jeli jsme také na dovolenou, kde jsme byli jako katastrofálním stavu, protože my jsme tam přijeli s lyžema o 20 let staršíma, než měli ty ostatní. Vypadalo to, že muzeum dělá nějakou propagační. No ale... Já vám seženu nějaký lyže. Ne, já nechci, já už teď lyže nescháním. Já zkusil paddleboard, tak je to hnusný, taky jsem to táhnul, no, dlouhej byl. A co s tou rovnováhou pak? Šlo vám to? No, já jsem se dostával, pokoušel na něj dostat. Mm-hmm. To trvalo dost dlouho. Já koupil nějakýho vzpupnýho hajzla takovýho. A když jsem se na něj postavil, tak jsem dostal nějakou indispozici chvilkovou. Že se mi tak jako třásly nohy. A Ivanka byla tak šťastná a tak se smála na celý rybník. Že jste to potom opakoval jenom, aby se jí viděl. Ne, já jsem jí to prodloužil, co to šlo. No a teď chodím s achilovkou už rok na rehabilitaci. Ale jí rozesmává, i když kulhám, takže to nevadí. Každý úraz dobrý. No. No tak to byste taky měl docela štěstí. Že jo, pokud jde o úrazy. Docela jo. V té Kranz montaně, tam jsem se tak jako blbě rozplácla trochu do těch sítí, ale jinak, jinak musím zaklepat, že to je docela dobrý. Ne, já vám to neradím, ale pro mě jsou hory krém ustavičně s maminkou a ona nás všechny taky nakrémovala, takže my čekali nakrémovaný, nebo byli jsme nakrémovaný na velké rychlosti, kterých jsme nedosáhli. Kterých jsme ale nikdy nedosáhli. A protože jsme jezdili povinně a každý rok, tak hned, jak to nebylo povinný, tak jsem to nechal. Mm. Ale vy jste jako k tomu přišla úplně v obráceně. Vy jste přece taky jako rodina jezdili na hory a byli jste pořád na horách. No, my jsme byli ve Špindlu pořád. No, ale vy jste tam byli nějak s láskou, že jo? No, my jsme to měli rádi dokonce. No, vy jste tam byli šťastný. No, my jsme tam byli no, já ne, já tam byl zoufalej. No. Já tam byl zoufalej, ještě jsem měl na starosti mladší sestru, která měla takový vázání, že nešlo povolit, tak jsme ji nikdy nechávali. To měl můj brácha taky. Taky, no. Jsme ji nechávali přes noc stát u baráku. Kandahar takový. To je něco strašného, no. A protože jsme to dědili po sobě a tím, že nás bylo hodně, tak já, když jsem šel v těch botách, tak oni mysleli, že je maškarní. A z toho posměchu, zřejmě jsem byl traumatizovaný a taky prkno za mě nebylo, že jo? No, no. Tak to je daleko víc cool pro ty mladí. To jste ale měla štěstí. No tak já jsem tak jako na půl cool, že jo, teďkon. Že jsem ne, tak trošku ale... jako na tom prkně, ale že jako... No že... to jo, ale vlastně na tom prkně jste se rozzářila, že jo. Jo? No. No u těch lyží už se říkalo, to jí možná taky půjde, jako, že jo. No ale to bylo to první, ne? Ne, ne, bylo. Já jsem byla, ne, já jsem lyžovala nejdřív. Nejdřív. No nejdřív. Tak, no, to... Od dvou let lyžu a od pěti snowboardu. Jo. No, takže... no já vím, ale jako závody první byly na snowboardu, úspěchy, ne? Na lyžích. No na lyžích byly první závody, ale úspěchy byly jako v globálním měřítku na snowboardu. No, no, to jo, no. To jo. Já jsem jezdil do pěti jenom na lyžích bez úspěchu. Takový smutný lyžařský příběh. To teda. Ale poslouchej třeba to. Třeba by to vyšlo a bylo by to geniální. Ne, podobný roupy by to bylo měl tvůj přítel a kolega z toho, BSP Pavlíček, který, když jsme dělali hudbu k tomu do divadla teda, tak mě říkal Honzo, tak tam zaspíváš pár tónů ve sboru. A já jsem mu říkal, nejde to, mě všude vyhodit. A mu říkal, ale tam jenom zaspíváš, jenom prostě tam broukneš, bude vás tam pět. A já jsem říkal, já rád, Michale, ale uvidí. Ne, ne, to Honzo. On že má rád destrukci, no. No a tak, ne, on byl přesvědčený o tom. Já vzal telefon do ruky a oni dělají, že jsou připravený. Já ho jenom vypínal. A tak mě tam postavil a já jsem tam stál ve sboru a měl jsem udělat na něm tralala něco. Já udělal tralala, hned přestali nahrávat, všechno stichlo. Někdo mával, že je přestávka. A pro ještě jednou, jak jsme to dělali ještě jednou, zase až k tomu mýmu tralala. Já jsem to zaspíval už slaběji, už jsem byl podlomený. Zase to zastavili a přišel Čombe Pavlíček a řekl, opravdu to nejde. Za mě kolem ramen.
A poslal mě pryč, takže to jako na tu desku zapomeň. Vyčníval si asi. I když oni jsou ty dolaďovače dneska. Já to bych zkoukla já. Hele, domluvíme se, nejsem lacinej, jo, ale domluvíme se. No to si začal blbě tu schůzku. Domluvíme se. Já by, to právě to se, jako, to by, mě by to strašně lákalo, aby lidi, kteří si myslí, že neumějí zpívat, abych jim dokázal, že umějí. A pomohl bych samozřejmě. No tak samozřejmě, můžeme to zkusit. My jsme se mohli dohodnout takhle ještě. To než... můžeme zkusit, to by byla bomba bomb. Já si myslím, protože teď a já... na to máme už. Jako. No a od té doby, já pak už budu jenom zpívat. Ale ty jsi starší vodost, ne? Než... To je jedno, dokud neumřu, budu zpívat. Jo, jo. Prostě dokud to bude, budu zpívat a všechno ostatní nechám. A budu vydávat jednu desku za druhou. Já mám připravený všechny z mládí. Ale tady byly už ty dva, že jo? Miloš Pokorný s Vondráčkem, ty no. Neumějí zpívat, a co tam... Já vím, ale proti mně jsou to jako hvězdy no. Ještě. Fakt, jo. No to si nikdy neviděl, to je na hranici bučení, to je vada nějaká. Víte. No a ještě mě řekni teda, teďko, když budeš mít tenhle velký koncert, tak tam bude taková rekapitulace všeho, co jsi složil, tak tvoje hvězda je Jesus, ne? Moje souměrná Jesus, I don't know, líbám tě černou. No, no ty ale, to máš hodně. Má, ale je pravda, že já tam mám režiséra takovýho kluka, Zdenka Suchýho, kamaráda, který to jako dává dohromady a nad tím, co budeme hrát, tak v Letkách budou takový videoklipy, který jsem kdy natočil a to. A já jsem vůbec nevěděl, kolik jsem toho natočil. Já jsem normálně s Tangem jsme natočili snad 45 videoklipů. Jo. S Novou růží jsme existovali 3 roky, asi 50. Jako. A teď se koukám na to, jsem říkal, to vůbec neznám, to kdo, když to jsem já. Tyjo. A teď jsem normálně jsem zjišťoval, že vlastně v té době, kdy bylo strašně moc hudebních pořadů, jsem řekl, ano. Triangli a ty čarády a já nevím, co všechno, tak tam se točili videoklipy a my se natočili strašnou spoustu věcí. No a ty to tam budou pouštět. Tam takže pouštět. Jsem vlastně si, já jsem někdy nějakým způsobem nerekapituloval, jako co, kdy, kde, co. A teď jsem měl teda jako teď to objevil. Hm? Jsem to objevil. No. Je to hele, a tvoje děti zpívají dobře? Moje děti zpívají dobře. Jo. A hrozně rádi. A jo. Bětka třeba, tady už tak jako po jednom, dvou prosekách začne být normálně Lady Gaga. Jo. Ty jo, kolik je? 30. No. 30. 35. 35, jo. 35. No a ona má strašně ráda Remember, Always Remember, tak to já už musím umět, jako, a jak vidím, dopíjí flašku, už se chystám. Na doprovod. Jo, a to je masakr. A ona má takový ty maníry, jak ještě, jako oni se neučili zpívat a nespívají a živí se něčím jiným, ale má takový... Always remember. Jo, jo, takový ty, jako, že teď už tam mám ten feeling tý Lady Gaga. Jo, jo, jo. Tak to je zábava velká, no. No, tak ale já jsem... No, to je jasný, tam. A ten kolega, co si chodí na kyslý grec s tebou, nebo... No. Já se obklopuju strašně mladýma lidma. Jo. V kapele hrajou... To říkají vždycky tyhle starý, 25, no. Já mám rád mladý a to... 25-letý lidi hrajou se mnou v kapele. No a jde o to, jak se oni tvářejí, když jsou s tebou. Takže jestli na sebe nedělají balášce, aby jsme šli na to... Zas volal ten baláš. No, balášce, aby jsme šli s ním na tenis. No. Kluci mohli... No díváš se na ně, na ty mladý, jak se tvářejí. Zítra někde... hrajem v Mnichovicích. No ne, no to je takový to, jak... Člověk říká, že je s nima rád, a jde o to, jestli oni jsou rádi s ním, no. Ale že hraješ třetí třídu, tak já ti nechci upírat úspěch, jako no. A za Real top hraju fotbal. Za Real. Top. Za Real top. Real to se to jmenuje. Real top. Real top, aha. Real top. Co tam to je Real top? Já, no, tam hraju se Šmicrem, s Poborským. No tak to je dobrý. S Kolerem, Honzou. Jo. No tak vy jste rádi, že se sejdete, že jo? No. No, a pak, když se rozeběhnete, tak taky dobrý. Taky dobrý. No, pak se zase seběhnete a hned se to oslaví. No. Že jste nestratili hřiště. Ano, ano. No, a když nejsou čáry, tak ono se hraje někdy vedle kousek, no. A ne, to je krásný, tak se to má hrát. A žitele, ještě mě řekni, teďko teda už ten koncert bude. Teď už nebude bude, odložený. Je to hele, za týden. Už je to za týden, ne? Všechno je připravené. 17. května, Foutu Univerzum. Foutu Univerzum. No, nevím, po těch řečech, čověče. A potom s tím Géčkem, co jsi udělal.
A já tě seznámím s Bartou a s Pavlíčkem. No, tak Pavlíčka znám, Bartu znám taky. Jo. No, tak já znám odsud minimálně. Znáš... To jsou všechno lidi od koní, jako já. A znáš Vojtu Dyka? Bodeď. Taky koňař. Bazikovou taky znáš. Bazikovou znám skoro od narození. Jsem znal dřív než ty. Tak Burešovou znáš taky, Burešovou. Burešovou znám taky. No. A Petra Bydla? Petra Bydla neznám. No, to je basista tady odsaď od nás, tady na basu. S tím bych tě mohl seznámit. Dneska. Teď tady budeme hrát. A proč já bych se měl seznamovat s Bydlem basistou? No. Tak třeba by... Jako s basistou jsme úplně oba vyřízený. Že on by hrál na basu a já bych ho doprovázel nějak. Brum, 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 brum. Já už nevěděl s kým. Já vidím o tom, že ty už nevíš, kolik. Ty bys mě dal dohromady s basákem. No, ale to, jako, to jsou velký frajeři. Ty, jo. No to jsou frajeři. No. Stanley Clark. No, přesně, ten hrál na piano. Ten hrál na basu, ty jo. Ty mě tady nebudeš dělat ty levárny. Ty jsi si strašně navykl hát, ale se mnou ti to neprojde. Stanley Clark si pamatuju. Pak byli takový, jako ty, co říkají, on zas tak dobrý není, ono mu to tam ujíždí a tak. No. Ne, jako... No prostě